zraněný, je naložený a převážen z bojiště. Krásná dovolená vozidla Williams Jeep. Takže ještě jednou můžeme zatleskat a poděkovat klubu vojenské historie Pardubice. Právě tento klub se postaral tu část ukázky, kterou jsme mohli vidět především na zemi. Takže veliký potlesk, letos slaví 25 let od svého vzniku. Ovšem na té akci se podílejí jejich kolegové z dalších klubů z různých koutů České. Krásná ta kompozice toho pohledu, kdy...